Myslím, že byste se mohl prosím posunout. Asi lidi, no. Proč mám dělat? Nedá stejně hovno vidět. Pojďte vod. Máme tu... Stát nebudu na to. Vody draselné, čili říkáme vlastně... Tam dáme ten burel a pak tam dáme kyselinu sírovou. To je taková jednoduchá příprava toho chloru. Chceš hleta? Jo, trošku. Ale pak budeme rozkládat teda ten bromid sodný. Tam dáme burel sírovku. Vezmeme si samozřejmě Co to je? To pomoc pesle? No, můžeš to sem teda, týhle tady. To profesore, nějak se podíte, nechcete se napít kyseliny sírové? V téhle době je důležitý vypít, v téhle době je hodně důležitý pít. Haňko, nechci to natáčet si sama? Ono upřímně. Ne. Upřímně ono to je trošku. Hlavně přes tu danou hlavu je to mělo. Tak, Manganistán. Tak sedni na. Ne, ty už jsi byl, ne? Nebo Václav, ne? No jasně, to Václav. Ne, ty už jsi byl, tak někdo jiný, kdo nebyl. Já půjdu. LA, pojď. Jo. Ty jsi byl, ne? Tak Já jako jsem nebyl. Ty jsi byl nahoře pro chemikálie, každý se vystřídá. Já jsem nebyl, to byl stolička. To byl stolička, pane profesore. Takhle malinko jenom, no, nemusí to být moc. Hej, co to vůbec je? Pane profesore, to byl stolička. Já to dá. No já právě nevím, kde. Prej přeslazený. Tak jo. Chci mi říct, že se to sladí, jo. No tak to není ale přesně. Stačí takhle, jo, jenom stačí takhle. Vůbec nemusí být trávení školy teda. Pokus venku, trávení školy. Závorky. Tak. Stačí. No to tak teďka toho teda uvidím. A. Co se děje? Valentina, to bude špatně, nebo co? Ale si už je tráva. Jsi se neušla do kabinetu, nebo? Ne, já už jsem to... Já už jsem předem otrávila. Já musím být ve stínku. Prosím vás, Chcete pomoct? navlčíte tu vatu. No jasný, to pochtě. To pochtě. Základní látky. Ten první pokus spočívá vlastně v tom, že zalijete tou kyselinou sírovou. Já bych chtěl jenom připomenout, no, že si vezmu já, ale uděláme tady zahoření. A my budeme dělat. No, Já jsem mu ty nohy tak rychle vzal. Já se zatím tady jako... Já jdu na snědní. Pokus na otrávení školy. Napapám. Zatím zapapám. Prej takhle nás otráví škola. To je ono, Igore. Opravdu vždy školu. Horolodice. Pojďte na můj teďko. Jsi vás podal 63, jo. To je na můj bošet. Můžu 63, není to už tak trošičku starý. Malinko dobrý. Dobrý odhad. Ta nám pak bude reagovat s tím manganistanem draselným, vznikne nám chlor, chlorid manganatý, chlorid draselný a voda. Čili to taková ta šílená rovnice, jak jsme si říkali. Tady je to celkem prostá věc.
Tady vlastně jde o to, stolička. Já tam... Daj si pivo. Tady vidíte, že to začíná působit. Sopka. Sopka svobody. Jo, dobře. To je slipka. Je originální pěna na pivo. Pěna na pivo. Tam vždycky do toho pustí. Ucpěte všech ty vchody. A se jenom natočit. Nechoď tomu. Ne. Jsi sopka. On ti to podával. Že je tam brom. Je tam brom, ty nube. Oranžový. Hej, vidíš to na té lavici? Spádlo ty vole. Tak je to úplně černý. Hej, to je hustý. Hej, tohle je ale lavici. No a tamhle to, jak se to spálilo na té lavici. Wow. Jak je to černý. To je hustý. Vlastně rozumíme, jak mi to úplně jasný. Takový, fuj, já to cítím. Ano, Ty páry, jestli vidíte. ano, vidíme. Už to smradí Jo, na... je mi to jasný, rozumím. Prej už to smradí na nás. Jak to bude černý. Tak A tam to pění. udělat retarda. Ale tak to pivo zavřel. Prej jdu dělat retarda. Je dobrý. Fuj, ty už to cítím.